Ale takový to krásný symbolický dort z dílny Ivety Fábešové. Je to spíše umělecké dílo. Po něm nesloustem. Ten je tak malý. Ty si na a já bych strašně rád, aby jsem přišel paní starostka, která když rozlívá vodu, tak rozlívá tady to, prosím vás. To je opravdu úžasné. Jsme tu takto všichni. A já bych ještě chtěl předtím, než přiťukneme, krátký přípitek. Paní starostka Váčíková, naše vzácná kamarádka, která vždycky přijede z Vacenovic sem do Prahy se svou kapelou, přáteli a slaví s námi. Je to zase zahraniční návštěva, víte, mě řekl. A potom poprosím paní ředitelku Koenigsmarkovou, členku naší správní rady a slavnou ředitelku slavného uměleckého průmyslového muzea. Tak, tak pěkné odpoledne. Jak už bylo řečeno, my jsme vás přišli pozdravit z folklorní obce Vacenovice. My se tady s Jiřím známe už hodně pátků a před mnoha lety jsme se domluvili, že tady uděláme společně Velikonoce na Moravě. Přivezla jsem autobus zpěváků, muzikantů, maléreček kraslic, vyšívaček a všichni v krojích jsme tady zpívali a tancovali. A najednou se mezi námi objevila paní Meda Malátková. Zhodila svůj pověstný plét a začala tancovat se všechnymi krojovanými, kteří tady s námi byli. A řeknu vám, že těch chlapů tady s námi bylo tehdy hodně. Bylo vidět, že se jí ta naše moravská písnička líbí. No a tak, když nás teď Jiří pozval, tak jsme strašně rádi přijeli. A bylo nám opravdu velkou ctí, nebo je nám velkou ctí, že tu můžeme být s vámi. Paní Medo, přejeme vám všechno dobré a dovolte, abych vám poděkovala i za celou Jižní Moravu, za to vlastně, že jste ten náš národ povznesla, že jste nejen pro nás, ale i pro tu budoucí generaci udělala tak úžasné věci, že jste tou mecenáškou a že jste vlastně zachovala tak nádherné dílo pro nás, pro všechny. Takže opravdu je nám velkou ctí a děkujeme. Já mám takovou tu roli, vypadá to, že Jiří bude ještě mluvit, takže nejsem úplně poslední. Teď už bude jenom pít, pozor. Teď už bude jenom pít, dobře. Ale já mám, jsem strašně hrdá na to, protože jsem paní Medu tak poznávala během těch 30 let, nestydím se říct, že jsem o ní věděla i předtím, zejména i nám bylo známo, co všechno dělá pro umělce. Už v Americe, než jsem přišla, jsou tu i svědkové této její éry, taky by mohli někdy promluvit, ale já jsem si postupně jako strašně vážila. Jednu dobu jsem litovala, že naše muzeum nezbírá umění, že to není naším předmětem, že v té době, kdy ona tady skutečně pobíhala, jak bych tak řekla, od domu k domu se sbírkou, kdo si ji vezme, říká, abych ji okamžitě to vzala, kdyby to šlo. Ale naštěstí to dopadlo takto krásně, jak to dopadlo a je to teda i další výzva pro budoucnost. Možná by se to muzeum mohlo jmenovat Muzeum Medy Mládkové. Tak. A další věc je, ona je stejný ročník, jako byla moje maminka, to už jsem jednou říkala, a ty jsem si taky pro její houževnatost, vytrvalost strašně moc vážila. A teď to málem vypadalo, že budu mít vnučku Medu. Ale nakonec vítězila Alma Málerová, takže se paní Medo omlouvám. A tak vám přeju, už to bylo řečeno, především ten mír v duši. Protože to je to, co vy potřebujete a abyste tam měla stále před sebou krásné obrázky a psy a holuby, které jste tady tak krásně pěstovala, už jich tu moc nevidím, co jste s nima udělali. Ať se má zkrátka dobře, jak to jde. A vám všem také děkuji za to, že jí máte rádi. Přátelé, na zdraví Medy Mládkové, ať žije. Gracias.
Máme nůž na dort, prosím. Jediná chyba dnešního večera je dort a není nůž. Perfektní, děkuju. Nebojte se té kamery. Přátelé, žlutá barva růže, to je barva minimálku, to není náhodně vybrávat. Děkuju. No. Vy se dáňu v pátě,
Naschledanou.